Dobrý den, já jsem Šadran a vítejte u páté epizody ze série Pixelmon GT. V poslední epizodě jsem tady ukazoval, jak se dá jezdit na Pokémonech, převážně. A taky jsme si tady trochu vyvíjeli Pokémony. A v téhle epizodě já bych chtěl začít úplně z jiného soudku, protože bych se chtěl věnovat něčemu, co bude tak trošku výjimečný a trošku možná nezvyklý. Uvidíme, jak to půjde. Já se teda tady zase ocitnu na zemi a zkoumám Charizarda. A co bych chtěl teda udělat na začátku, tak je, že bych chtěl porazit tady Santu. A vzhledem k tomu, že Santu můžete vyzvat jednou za hru, tak bych nechtěl proti němu jít s nějakýma nepřipravenýma Pokémonama. Což bych zrovna označil tyhle čtyři jako, že by ho asi neporazili, protože Santa, vidíte ten žlutý nápis nad ním? To znamená, že každý jeho Pokémon bude mít o 40 levelů víc než Pokémon, který je u mě s nejvyšším levelem. Což by teďkon bylo Venusaur, takže jeho Pokémoni by byl level 83. Teď si absolutně nejsem jistý, že bych rozsekal, takže udělám takovou jednu výjimku, že si vezmu Pokémony, který už jsem tady tak trochu trénoval a postavil jsem je tak nějak, abych v podstatě tady mohl bose takovýhleho typu porážet a který jsem tady v podstatě měl už vytrénovaný v okamžiku, kdy předtím, než jsem v podstatě tady začal natáčet z tady toho serveru videa. Takže se nedivte, že najednou mám tady superový tým, nebo aspoň mě přijde superový, protože jsou to dost nabušení Pokémoni, to jsou oni přesně. Cloyster, Salamence, Metagross, Torterra, Electrowire a Volcarona. Jo, to je můj tým. Ten nejlepší, který jsem zatím poskládal tady, pokud teda máte jiný názor, že by třeba byl lepší vodní Pokémon, tak určitě můžete se o tom zmínit. Já to teď beru takhle a samozřejmě, že bych tam chtěl přidat do týmu třeba legendu, třeba Articuno by byl úplně luxusní, ale ještě jsem na to neměl orb, nebo jsem v podstatě se k tomu nedostal. Takže teď můj tým vypadá takovýmhle způsobem, všichni jsou na stream levelu a viděli byste to, kdybych tady na tom Pokémonu na posledním neměl věc. O těch věcích se zmíním později. Ale v podstatě všichni mají stovkový level a všichni jsou připraveni rozsekávat všechny, takže mám takový pocit, že asi tady zkusíme Santu, než nám odejdou Vánoce a mě by potom bylo líto ho tady neskusit ani jednou v podstatě za celou tady tu vánoční vesnici. Tak jo, takže s čím já budu v podstatě začínat, tak je asi Volcarona a asi se do něj rovnou pustíme, proč ne, proč to tady, a nebo ne. Začneme s Metagrossem, protože já vím, že má prvního Pokémona Stentlera. Tak jo, se do něj pustíme, přijde Stentler a 140, jak to vidíte, takže už 40 levelů vyšší. A to, že je Stentler první, znamená, že já mám na něj výhodu tady s Hammer Armem. Že mu dám Hammer Arm a jo, vypadá to celý tupé na tři rány. Krásně. Raz, dva, tak ještě třetí. A bum, a je ze hry, výborně, ok. A do hry Jinx, ta je ledová, ale určitě bude Jinxovat, takže já ji rovnou asi ty vezmu Meteor Mashem. Jo, a na ránu je ze hry, výborně. Tak to bylo super efektivní. A Lapras je taky ledový, takže Meteor Mash. Jep, a to už to tolik nefunguje, takže já asi přejdu na Hammer Arm. Jsme mohli zkusit. Jo, anebo dostanu Water Pulse a půjdu ze hry. To je taky možnost, ok. Tak jo, takže já tam hodím Electrowire a dám jí Thunder Punch. Výborně. Mělo zabrat. A dám jí Thunder Punch ještě jednou a dám jí Thunder Punch ještě jednou a bude ze hry, ok. Tak jo, teď já asi nebudu switchovat, i když proti tomu Porygonovi nemám nějak extra výhodu, ale chci ho aspoň paralýznout. Tak, teď jsem ho prolíznul, on se zakulacuje, ok, dám mu low kick. To je super efektivní, ale zase on není těžký, tady to dá větší damage na těžký Pokémony, takže asi do něj začneme mlátit elektrickou pěstí a to bude asi nejlepší. Jep, teď se dohýloval, pokud se nepletu. Nevím úplně přesně čím, ale vůbec se mi to nelíbí. Ok. Ok. Jo,
Dostává, dostává. Ta palíza celkem zabírá. A recover používá. No. Já proti němu asi vyměním, protože ho nechci, aby se mi tady recoveroval. Hodím tam teda... Hodím tam Cloistera. A budu doufat, že mě ho nese smaží na jednu ránu a dám si Shell Smash. Dobrý. A si Shell Smash ještě jednou a co to dělá v podstatě je, že mi to snižuje v obranu a zároveň mi to zvyšuje útok, speciální útok a rychlost. Tak a teď ho zkusíme rozsekat úplně nehorázně, než Ice Beam. Jo. Skoro celý život dole, výborně. Druhý Ice Beam, tak a je ze hry. A máme tady Blaziken, s tím bych snad neměl mít problém, pokud budu rychlejší, takže Brain. Jo, ten je ze hry. A poslední Pokémon, Pichu. A to snad dáme jedním Ice Beamem a je taky ze hry. Paráda, takže Cloyster si to potahal. Stačí dvakrát rozsekat. Dvakrát rozsekat v podstatě ulitu a je skoro neporazitelný. A já z toho dostávám hlavně Master Ball, Christmas Tree a Max Revive, super. Rare Candy, fosilka, oh yeah. Paráda. Tak to je znamení, co dneska budeme dělat. Tak kam si dáme stromek? Třeba někam sem? Jo, perfektní, tak jo. Takže teďkon, když máme Santu za sebou a já mám teďkon Master Ball, pořádku uklizený pěkně v Ender Chestě, tak bychom se mohli podívat taky na jednu věc, co jsem v podstatě teď dropnu se Santy, a což je v podstatě tady ta fosilka. Já teda bych popravdě možná měl mít jednu, možná ne. Jo. Já mám teda už jednu, protože jsem to tady zkoušel, jestli to vůbec funguje. A funguje, takže dobrá zpráva. A teď bych v podstatě chtěl popsat, jak se tady ty fosilky získá, kde se seženou a takové věci. Takže já se asi odportím do Warp těžba, protože tam máme celý svět otevřený k tomu, aby jsme tady v podstatě mohli těžit, takže to bude úplně ideální. A já si tady teda teď vytáhnu Charizarda. A trochu se tady proletím a zkusím najít, co pak je to tamhle. Jenom list, ok. A zkusím tady najít, tady to je něco novýho, co pak se tady děje. Kakové boby rostou na... Neříkej. ok, fajn. Dobrá. A? Toto je blok fosíle, bývá ve štěrku, ve výšce. Jo, čistá pravda. To je přesně to, co jsem teď chtěl jít objevovat. Tak tady krásně si na to můžete... Ne, nechci souboj, díky. Tady si na tom krásně můžete zkontrolovat v podstatě, ve které výšce se tady ty fosilky nacházejí. A přesně jak to tady je napsané, tak je to ve štěrku. A je to tím způsobem, že v podstatě, když se tady ty fosilky generujou, tak jednak hledají nejdřív štěrk, nebo štěrkovou kapsu, do které si můžou vygenerovat. A v podstatě ten štěrk nahradí tu fosilku. Je to asi nějaká šance 1 k 1000, že se takováhle věc stane, ale v podstatě čím díl hledáte, tak tím větší máte šanci, že ji najdete. Takže to je takhle. A já se teda podívám, jestli tady náhodou nemám žádný waypointy. Nemám. Takže já se teď asi tady chvíli proletím, abych našel krásný, jo, leď, Charizarde. Krásný místo, kde bych mohl něco natěžit. A jakmile ho najdu, tak se hned vrátím. Opuštěný Pokémoní středisko. Takhle krásně v džungli, tyjo. Teda vypadá to, že tu už někdo trochu poroboval, že to asi nebude žádný počítač nebo něco takového. No jo, tak trochu víc. Ale pořád tady jsou tady ty bloky, které se potom v podstatě dají použít do Tinker's Construct na auto repair na nástroje. Což není vůbec špatná věc, takže já mám takový pocit, že si asi tady trochu natěžím, abych potom mohl používat tady ten auto repair. Tak dobrá, takže nakonec jsem se rozhodl, že nebudeme lovit tady ty fosilky normálně v jeskyních, ale že zajdeme tady k oceánu, protože fosilky s tím, že v podstatě vyměňují se za štěrk, tak už byly přidaný dřív, než v podstatě oceán dostal štěrkový dno, takže už si to dokážete dát dohromady, že od určitého peče prostě tady ten oceán dokáže spavnovat i tady ty fosilky, který v podstatě se spavnou takhle na dně. A to je taky důvod, proč já nosím tady na tom serveru
svoji čepici, na který mám Respiration a Aquafinity, což je úplně ideální pro hledání takovýchto fosilek, který už se spavnují na úrovni na úrovni 50, což je někde na tady té úrovni, takže já když si zaplavu někam tady do toho rozlehlého údolí a chvíli budu tady pozorovat, tak bych měl po chvíli zahlídnout třeba tamhle fosilku. Takže přesně takhle úplně jednoduše v těžbě si najdete krásně oceán a nad něj můžete takhle jednoduše vykopat tady ty fosilky. Já si vezmu tady tu a pro jistotu se ještě nadechnu pomocí torče. O, tak ne. Tak se nadechnu pomocí lagu. Tak, dobrý. A ještě bych se chtěl podívat, jestli tady náhodou nepotkám ještě nějakou... Jestli byste na mě třeba nekoukal, jo, přímo tady. Takže vidíte, že když najdete tady ten oceán, tak je to daleko jednodušší, než třeba hledat štěrkový kapsy normálně v podzemí. Protože tam nejdřív musíte najít tu kapsu, potom ji vykopat a potom doufat, že tam něco je. A přitom tady máte takhle obrovský oceán, kde je nějak, dejme tomu, 30 násobně větší šance, že tady ty fosilky najdete. A já už mám teďko dvě, takže... Mně to stačí, takže já se teď podívám domů a podívám se, co v podstatě s těma fosilkama, které jsou teď zakovrovaný, můžeme udělat. Tak dobrá, jsem zpátky doma a mlátím tady nějaký aluminium, protože ho budeme potřebovat. A v podstatě, co já teď budu vytvářet, tak je nejdřív stroj, který mi vyčistí ty fosilky, které jsem natěžil. A potom, jakmile budu mít vytěžený, tak už v podstatě bude určený, co to bude za Pokémona. Předtím se to ještě nemůžu dozvědět, ale... Musíme právě vyčistit. A potom, jakmile budu mít vyčištění, jak je potřebuji dát do stroje, který bude schopný vzít z té fosilky DNA a začít z toho vyrábět v podstatě Pokémona, který v tom je. A potom už jenom budeme potřebovat nějaký Pokéball, do kterého toho Pokémona uzavřeme a to je v podstatě všechno. Takže já budu teď potřebovat 17 těch aluminiových plátů. A budu potřebovat ještě k tomu nějaký další materiály, který vám hned ukážu, jakmile se mi tady podaří domlátit poslední tady ty pláty. Což bude velice rychle, protože mám diamantový kladiva na to. Takže žádný problém. Paráda. Takže v podstatě co budeme potřebovat, tak je aluminiový pláty hlavně. Potom budeme potřebovat 3 bakety vody. A budeme potřebovat 7 skel a 7 redstone. To je v podstatě všechno. Už jsem tady takhle, tak bych možná mohl... Rozmlátit tady tu fosilku. Tak, paráda. A máme 3, vypadá to, že je dvě stejný. OK, tak jo. Takže teď, když máme v podstatě tady ty fosílie, tak já začnu asi tím strojem, kterým se to čistí, který se vyrábí takovýmhle způsobem. A jmenuje se, uhádli jste to? Fossil Cleaner. Oh yeah. Čistička fosílí. Přesně tak. Že tady bychom si mohli někam dát, dejme tomu prozatím je někam sem. Já ho potom přemístím. Jo, super, položený, takhle vypadá. A mě teď už akorát stačí do něj takhle vložit fosilku. On se začne točit a začne v podstatě tím odstředivou silou z toho dostávat prach a usezeniny a písek a všechny takové věci. Takže já ho tady nechám chvíli točit a mezi tím si vyrobíme ten druhý stroj, který budeme potřebovat. A ve kterém v podstatě bude se dávat dokupy DNA tady toho Pokémona, aby z toho byl zase živý Pokémon. Takže v první taková složka, kterou budeme potřebovat, tak je v podstatě tank plný vody, který bude izolovat tady toho Pokémona, který se jmenuje Machine Tank. A budeme potřebovat ještě další dvě části. Budeme potřebovat vršek, budeme potřebovat spodek a budeme potřebovat potom nějaký kontroly, na který budeme moct ovládat a vidět, jak jde tady ten procesor. Takže ten kontroler vyrobíme pomocí jednoho Obsidianu 4 Redstoneu a máme Machine Display. A potom už jenom dvě části. Jedna se vyrábí jako čepice s redstonem, možná obráceně. A možná, že se to vyrábí úplně jinak, nebo že tady crafting na mě hraje něco. A takhle, je dobrý. Takže se to musí hodit nahoru. Fajn. To je dobrý vědět. Takže potřebujeme Fossil Machine Top a potřebujeme potom Fossil Machine Base. Tak, to jsou 4 věci, které potřebujeme. Že to je všechno, akorát jediná věc, která zbývá, je to dát dohromady takovýmhle způsobem a dostaneme Fossil Machine. Tak, to je v podstatě druhý stroj k tady tomu vyrábění fosílí.
A tady to vypadá, že už se snad... Ou. Wow. Špatný pozicování, ale vypadá to, že je dotočena, takže já ji vytáhnu a zjistím, že ještě není dotočena. Jo. Server. No jo. Tak jo, takže já asi tady chvíli budu čekat a budu čekat v podstatě, než se to dotočí a než si server uvědomí, že je to dotočený a potom mě dá tu správnou. To je dobrá, takže po strašně dlouhé době se mi konečně podařilo vyčistit tady tu fosilku, která nakonec je plamen fosil, a z který se udělá Archen. Takže si konečně budeme moct ukázat, jak v podstatě to s ním bude dál. Já sem položím asi tady ten druhý stroj, možná, že bychom ho mohli dát někam sem. Jo, prozatím. Tak a v podstatě s tady tím strojem už je to trochu jednodušší, protože vám ukazuje progres a když na něj právě kliknete, tak se aktualizuje podle informace serveru, takže tam už není problém na nic čekat a že něco zkazíte, takže tady už mě jenom stačí s tady tou fosilkou právě na tady ten stroj kliknout, ona se do něj hodí a začne to takhle krásně procesovat. A začne mě to tady vypisovat procenta v podstatě v jaký fázi vývoje ta fosilka teď je. A já ještě teda aspoň ukážu, že tady to je lepší na lagy, protože já když na to teď kliknu, tak se to vrátí zpátky na 2%. Takže v podstatě tady nemusím čekat, než se mi něco vyčistí, protože tady nikdy nevím, kolik tam mám procent, ale tady je to úplně jasný. Takže teď to bude v podstatě jako proces, že se to tady začne zmenšovat a že se to na nějakých 35% mě začne vytvářet Pokémon. Takový pocit, že bych možná mohl udělat takový lehčí timelapse toho, abych tady zbytečně nad tím nestravoval svý mládí. Dobrá, takže už jsem jen udělal Archops a je strašně nadšený, že je naživu, takže tady máchá křídly jako blázen. Takže teď už jediný, co mě stačí udělat, je vzít nějaký Pokéball, třeba Premium Ball, a vložit ho tam. A potom akorát kliknout na něj a já ho mám teď v partě. Takže takovýmhle způsobem v podstatě... Jojo, Archen level 1. Takovýmhle způsobem v podstatě se z fosíle získává zpátky Pokémon a úplně stejně to funguje pro všechny fosíly, které tam jsou. Mám takový pocit, že jich tam je tak 9 nebo nějak takový přibližný číslo. Takže to je takový pocit, že by mohlo být pro tady ten díl všechno. My jsme si tady krásně... Pojď ven. My jsme si tady krásně udělali fosilku a krásně jsme si tady porazili Santu, takže ode mě to bude všechno za tady ten díl. Takže děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.